Vesmír je zvláštní místo. Všechny ty hvězdy a planety, měsíc i naše země. A na zemi život, rostliny, zvířata a lidé. A lidé mají rádi pozoruhodná a záhadná místa a proto vesmír začali zkoumat. Takovým lidem, co zkoumali vesmír, se říkalo hvězdáři. Hvězdáři nejdříve pozorovali noční oblohu jen tak očima. To jim ale po čase nestačilo a tak vymysleli dalekohled, aby se jim do vesmíru dívalo lépe. Jenže takový dalekohled, to je citlivý přístroj, na který nemůže pršet. Nemůže na něj ani sněžit. A co teprve, kdyby přišel silný vítr? A proto si hvězdáři pro své dalekohledy začali stavět speciální pozorovatelny. Po nějaké době jim k pozorování vesmíru nestačily ani dalekohledy. Chtěli do vesmíru přímo letět a proto vymysleli rakety. A možná tak nějak začal i náš příběh.